Dobrý den. Zdraví vás Monika a Jan. Jsme v Brně v Králově Poli na ulici Srbská. Dnes jsme si tu pro vás připravili dvě nebytové jednotky vhodné pro podnikání. Nejsou zbytečně velké, ale rozhodně mají svůj potenciál. To určitě ano. Každý z nich je jiný, ale oba jsou pěkné a jsou po rekonstrukci. Jsou vhodné pro začínající podnikatele nebo třeba pro menší firmu, která hledá nové zázemí. No, asi bude nejlepší, když se budeme podívat. Ještě jedna důležitá informace na závěr. Nabízené komerční prostory jsou připraveny k okamžitému nastěhování. No a my se těšíme, až nám zavoláte nebo napíšete a můžeme se domluvit na prohlídce. Takže krásný den. Mějte se hezky. A naschledanou. Naschledanou.